Ahoj děti. Probíráme stranu nadepsanou L, prázdný trojúhelník a pustíme se do druhého cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Počkám. Děkuji. To bylo rychle čti, nebo také někdo říkal přečti. Co budeme číst? Jak nám motýl L? Letí na kytičku buď A, krátké A, nebo na kytičku A, dlouhé A. Tak se do toho pustíme. Tak. Motýla L si vezmeme do pusy. L a poletíme na kytičku A. Tak jedeme, letíme. L. Výborně. No a teďka ještě poletíme jednou, ale pomocí tady toho obloučku. Tak, letíme. L La, ještě jednou. L La, malinko rychleji. L La, fajn, výborně. Tak to byla jedna slabika a teďka poletíme na kytičku dlouhé A. Takže motýla L do pusy a letíme la. Protáhněte to pěkně. Tak ještě za pomocí tady toho obloučku. La. Ještě jednou. La. A trochu rychleji. La. Výborně. Tak tohle bych chtěl procvičit. Vememe si tady to cvičení. Tak tady máme motýla L. A teďka já ho budu posílat buď na kytičku A, nebo na kytičku A. Dávejte dobrý pozor, kam poletí a podle toho řeknete buď L, a, a nebo L. -a. Tak si to vyzkoušíme. Vemte si motýla L do pusy L a letíme. La. Výborně. La. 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 Já jenom opakuji, co jsem slyšel. La. Výborně. A připomeneme si ještě motýla, kterého jsme se naučili předtím. Motýl M. Takže zase buď na kytičku A, to řekneme M. A nebo na kytičku dlouhé a to řekneme má. Tak teď vy. Má. Ma. Ma. Výborně. A připomeneme ještě to, co jsme se naučili teď. La. La. Fantazie, paráda. Takže jste se naučili číst slabiku. La. A také slabiku. La.